Dobrý den. Tady Bohuša. SRO, mluvím s panem výtvarníkem, co učí? Ano. Ano. Jako já už... Počkejte, já vám ho dám k telefonu, jo? Chviličku, moment. Vy jste manželka. No, přítelky. Aha. Chviličku, už to bude. Jo? No prosím. No halo. Jo? Jsem tady. No. On je nějaký špatný signál. Jo. To? No prosím. Máte si fon? No. Máte, jo? No. A kdo to volá? Tady, mám to jedno. Tady Bohuš. No. Bohuš navrátil. Vy mě neznáte? Ne, neznám. He? A voláte do Řecka, to vás přijde docela asi draho. Kam volám? Do Řecka. No, to máte jednu. Na shledanou. No, tak jo.